Já jsem říkala, že jsou určitě lepší hosté, co budou bavit. Já nejsem úplně jako rozjuchaný typ. A toto je v prvé řadě teda zábavný pořad, tak uvidíme. Já jsem tady tuším po třetí a to nemůžete mít představu. Tady se to může ubrat úplně jakýmkoliv směrem, takže žádnou představu nemám. Já se cítím dobře, tady je spoustu kamarádů, samozřejmě ve štábu, vás tady všechny znám, tak ráda vás všechny tady vidím, takže je mi tady moc dobře, těším se na diváky. Děkuji vám taky.